Takže já vás vítám u dalšího videjka. Je to taková vedlejší série a budeme hrát Trials Evolution. Jsem chytil docela lagisky a rovnou jsem se dosekal. Vyšlo to nově pro komp, nedávno. Takže a hra je hrozně blbě optimalizovaná, jak můžete vidět. Prostě ze začátku budou lagisky, musíte se s ním smířit, pak to bude lepší samozřejmě. Už jsem to zkoušel na začátku a jelo to všecko v klidu. Ale pokud se vám tato série bude líbit, tak nezapomeňte dát like, budu v ní pokračovat, protože na tuhle hru jsem hrozně dlouho čekal. Ale zklamalo mě, že ta optimalizace je fakt prostě něco, co se nepovedlo, protože kamarád má dvě grafiky, prostě Nvidia, která má gigaramku a má 20 FPS, i když to hraje prostě na nejnižší rozlišení a takhle. Takže hra vůbec není dobře optimalizovaná. Hra není vůbec dobře optimalizovaná, ale doufám, že se to zlepší za chvilku, ono to stačí chvilku hrát. Takže splnili jsme tohle a potřebujeme 3 hvězdičky. Takže já si jedu splnit do toho. Já si jdu splnit do HD Warehouse. Tady mám odemčené easy, co jsem ještě vůbec nehrál. Takže si dáme easy a dáme si tuto motorčičku, kterou máme nově odemčenou před licencí odemk. Je to bomba hra, teda hrozně mě to baví. Musel jsem si dát stíny na low, protože ta hra fakt, když jsem si to dal všecko na max, tak se to fakt sekalo. Bo hrozný, i když to vůbec nemá velký nároky, takže je to taky divný. Zase když nemáte výkonný kom, tak ta hra jde pěkně, takže to je divný, no. Možná s tím něco ještě udělám, já nevím. Ale chce to DirectX 10, takže určitě si to kupte, stojí to $20 na Steamu. Což je přijatelná cena, což je asi 500, myslím, nebo nějak tak, takže za to určitě ta hra stojí, protože těch misí je hrozně, máme silver medaily. Budem spíš tady u té série jenom mluvit, protože nevím, co tady k té hře říká, prostě zábavná hra, pecková hra. A také náhodné, protože se tu dají dělat fakt hrozný věci. Takže jsem zase chytil lagiska, jdem po nějakém mostíku. Hlavně to nechci pofailit, protože mě nebaví faily, já jsem hrozný lamer, takže je dost možný, že to pofailím. Ještě to vůbec nehraju na gamepadu, protože mě ho to nepodporuje ta hra. Takže to musím hrát na klávesnici a je to fakt jako, že pecička teda. No. Kdybych to... ale teď si to dávám, protože to jsou easy mise a já potřebuji 50 a už můžu na další, takže už si jdu dát zpátky tam ty mapy. Protože tam už budu trošku dál. B-license test, jo, takže už novou motorku, pěkná, Scorpion. Novou motorku máme, jsme získali. Vůbec nevím, jak dlouho to bude, protože mám 30 giga místo na hadru. No, dobré lagy teda, tady. Jak to hrajou venku, tak jsou lagy. No, zase jsem se dosekal, ne? Já tam nevyjedu. Jo, jsem tam, more. Ne! Fuck! Proč jsou také lagy? Jeď nahoru. Tak ne. Já to tady na tom channelu chci oživit. Dbanyho, pecka. Jo, hle, já jsem mu dal. Proč? Kdyby mi to nezastavovalo. Tve, ale dobré lagy teď. Tak už se mi to povedlo zprovoznit, omlouvám se, ale chytil jsem brutální lagy a můžete vidět, že prostě furt to je, já nevím, kvůli čemu to je. Já mám furt 30 giga místa na disku, ale to prostě fraps, no. Takže, no, vidíte, takhle to prostě celou dobu chodí a 3 FPS, 1 FPS, nevím, co to je. Když to vypnu, hra mi jede na 100 FPS, takže prostě nechápu. Jo. Místem na hadru to není, protože mám 30 giga, to je dostačující, to je prostě frapsem. Fraps je na piču program a já chytám skurvené nervy. Natutím do piči. Já to jebu, vypínám to, stáhnu jiný program a uvidíme se u dalšího dílu. Čus, zdar a jsem nasraný.